Okay, and go ahead. Tak hezký večer všem, jsem moc ráda, že jste si dneska udělali čas a tenhle Zoom je první v České republice, který děláme právě s naším upliner z Maďarska, s Gáborem. A tenhle Zoom měla původně překládat moje kolegyňka, bohužel onemocněla, takže jsem musela okamžitě najít náhradu a našla jsem někoho jiného a věřím, že se všechno dneska podaří, že se dozvíte informace, na které čekáte. A jenom zkrátce chci jenom říct, že jsem se dneska dozvěděla, že břišní pás a některý z těch produktů mi zítra přijdou, to znamená do 3 týdnů, mě to trvalo 3 týdny, takže zítra už konečně budu mít vlastní zkušenosti, nevím teda, jestli za jeden den můžu mít, ale je to dobrá zpráva, protože i pro vás, kteří jste se registrovali vlastně po mně, tak věřte, že prostě každým dnem to lidem vlastně ty přístroje budou přicházet. No a já už teďka dám slovo Gáborovi, jinak, abyste věděli, tak pro vás dneska bude překládat Vendula Benešová. Jo, takže bude to v češtině, angličtině a můžete se potom i ptát na to, co vás zajímá. Tak Gábor, it's your turn. Okay, thank you very much, Eva. So first of all, thank you everybody to coming today. Good evening. And okay, Wendy, go ahead. Sorry, I just talked over you. I said, on říkal, že že rád, že jste všichni přišli a že vás vítá. You can talk. Okay, I'm very pleased to be here today because this is a very special occasion. That is the first official, we can call it official, webinar for the Czech Republic. Že ho velice těší, že tady může být, že je to speciální příležitost vám to tady teď představit a zmínit se tady o tom. So I just want to congratulate to every one of you who are coming because you are in a very special place at a very special timing. A vám chci všem pogratulovat, že jste tady v pravý čas, na pravém místě. Okay, so first of all, a little bit about myself. So my name is Gábor Vencel. I'm Hungarian. I was born and raised in Hungary, but I actually am living in Thailand for over 12 years now. Takže moje jméno je Gábor, já jsem z Maďarska, ale 12 let už žiju v Thajsku. Okay, but the most important thing what you need to know about me that I've been involved in network marketing for over 35 years. A jednu z důležitou věcí, kterou byste o mě měli vědět, že jsem součástí tohohle marketingu. Sorry, how many years did you say? 35, over 35 years. Přes 35 let. Okay, so I used to say that I see a lot of good things in this industry, a lot of bad things and a lot of ugly things as well. No a říká, že tady v tomhle průmyslu vidí spoustu dobrých, ale i špatných věcí. But still, I'm still here, of course. Ale pořád je tady. And all of us are here because I'm sure that many of you had the similar experiences. A všichni jsme pořád tady a máme podobné vlastně zkušenosti. Because network marketing is the only thing which is really able to get us into goals, which is really can, make our dream a reality. A že proto jako I'm sorry, I didn't understand. You said the marketing, did you hear? So network marketing is the one thing which can makes our goal, makes our goal become reality and makes our dreams become reality. Jo, tak on říká, že tady ten network marketing je něco vlastně, co nám umožní dosáhnout svých cílů a které máme a že. So I used to say that the only difference between me and everybody else is that it's simple. I'm a quite ordinary person, but with extraordinary dreams. Že rozdíl mezi ostatníma, že on je obyčejný muž, který má obyčejné sny, ale sorry, you said you've got ordinary dreams. Yeah, it's a simple, very ordinary person, but I have extraordinary dreams.
Jo, on říká, že je obyčejný člověk, ale že má velice obyčejné velké sny. Okay. And I never, ever gave up on my dreams. A nikdy se nevzdává svých snů. Okay. And this is what I truly recommend to all of you. A to bych chtěl doporučit vám všem. And today I am very lucky because I'm able to show you something very unique. A já mám to štěstí vám něco ukázat, něco naprosto unikátního, speciálního. I show you a brand new company. It's only 3 years old. A já vám teď představím novou společnost, která je jenom 3 roky stará. But during these 3 years, this company was breaking all the records. A během těch 3 let, co ta společnost funguje, tak Ježíš, jak to říct? It's breaking records. Okay. I don't understand it in English, but I don't know how to say it in Czech. Yeah. Má neuvěřitelné rekordy. Trhá rekordy. Rekordy, teď jsem si vzpomněla. Okay. So just one number, which is really significant, that even though that this company is only 3 years old, they already reached over a $1 billion yearly turnover. A přesto, že ta společnost je jenom 3 roky stará, tak dosáhla 1 bilionu zisku. Je to tak? You mean profit? 1 billion profit. Yeah, 1 billion turnover. Okay, turnover. Okay, and which is absolutely unheard of. No a tohle to je něco, o čem jsme vůbec neslyšeli, že takový a new company like this. And they did this turnover almost entirely only in Asia. A ten obrat dosáhli ho vlastně jenom v Ázii. Okay, and that Western expansion was started exactly 11 months ago in the US and in Canada. A západní země vlastně začaly teprve před rokem, did you say about a year ago, v Kanadě a v USA. Okay, and we are the part of this expansion because we started Europe last year in October. A my jsme vlastně součástí této expanze a začali jsme vlastně minulý rok v říjnu. But an interesting number to you all, that in the US and Canada, in 11 months, they made over a $22 million turnover, which is absolutely amazing. Can you repeat that, please? So in 11 months, in the USA and in Canada, they made over $22 million turnover. Tak oni měli obrat 22 milionů. Okay, so which is in only 11 months, that's absolutely incredible. Během těch 11 měsíců je to úplně masivní obrat. Of course, we are very important part of this growth as well. A my hrajeme důležitou součást v tomhletom obratu. And I already said that all of you who are here, it's a pioneer. A vy všichni, co jste tady, tak jste pionýři, vlastně průkopníci. And I can tell you what is the description of the pioneer. A ta definice pionýra nebo průkopníka je... So the pioneer will be the one who got most of the arrows from the Indians, okay? A průkopníci jsou ti, kteří vlastně dělají nejvíce chyb z Indie, jako ne z Indiánů, jak si řekl, no z Indů, takhle. Okay, but the pioneer will be the first who get to the gold. Ale pionýr bude ten, který dosáhne svého cíle. So let me share my screen and I'll show you that beautiful presentation. Se s vámi podělit o jeho obrazovku.
a bude vám teď něco ukazovat. Okay, I hope everybody can see my screen. I Všichni certainly hope so. Všichni vidíte jeho obrazovku? Okay, just let me switch to the full screen mode. Okay, Přepnu So- na plnou. Mhm. Pollination is the name of our team. Okay, that's not the name of the company, it's the name of our team. The team, jo, The tak team, yes, yes. Pollination, to, co tam vidíte je napsané, je vlastně jméno toho týmu, ne té společnosti. The name of the company is Oli Life. A ta společnost se jmenuje Oli Life. Comes from short like Olympic Life. Olympic Life, Oli A je Life. to zkrátka pro olympický, jako Olympic život, life. Život. Okay, what you need to know about the company is established in Singapore in 2022. A ta společnost byla založena v Singapuru v 2022. Okay, they have a headquarter in Xiamen, China, and in Singapore. A potom mají další department, teď nevím, ty jméno napadá české slovíčko, v Číně. Pobočky. Pardon? They have smaller. Pobočky mají. Pobočky, jo. Okay, they have smaller branch offices all over in Asia, in Hong Kong, in Malaysia, in Thailand, in Indonesia. A pak mají další pobočky v Hongkongu, Indonésii, Thajsku, Malajsii. And the next headquarter they open in the United States by the end of this year. No a mají plány na expanzi v USA a v Jižní Koreji. And hopefully that the European headquarter will follow. A doufáme, že Evropa bude následovat. Okay, so what you need to know about this company, that they have the research and development in Germany and in Sweden. A co byste měli vědět, že výzkum probíhá v Německu a ve Švédsku. They are actually assembling the products in China. However, all the raw materials are coming from outside of China. Okay? Takže oni to dávají dokupy v Číně, ale materiály proudí odinut. So the chips and the electronic parts is from Germany, and all the rare minerals, rare metals, which is required, is come from Japan. Minerály jdou z Japonska. I'm sorry, I didn't hear about the Germany. You said Germany is the chips, the computer chips and the electronic boards are coming from Germany. A elektronické komponenty jdou z Německa. Okay, so in China, they are just doing an assembly. So v Číně pouze to dávají jako dokupy. The company have over 167 global, patents. Ta společnost má přes 150 Global patent, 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 okay? 155, did you say? Okay, so 5 patentů má ta společnost. So here are basically some record numbers. As you can see, the company is already shipping products for over 143 countries. Takže vidíte, že tady máte, že dodávají do 143 zemí. Tady máte takový přehled. And if I need to briefly explain your product, then I would say it's a very special combination of two very interesting frequencies. That is the PEMF and terahertz frequency. So our devices are working with the special combination, PEMF and terahertz. Že to pracuje dokupy s PEMF, tady to PEMF plus terahertz. Okay. I will briefly going to explain each of them. Okay. A teď vysvětlí vlastně každou z nich. So as you can see, they have over $83 million turnover monthly. Takže obrat 83 milionů měsíčně. The company already created over 217 millionaires with his business plan.
A že vytvořili, že už je 217 milionářů během 2,5 roku. We have all the necessary documents, safety standards, and certificates, what is required. Že máme všechny dokumenty a certifikáty, které jsou vlastně zapotřebí. But I'm going to talk about that in detail a little bit later. A bude o tom mluvit v detailech později. Okay, so the company have some very special ambassadors for some products. It's very well known Olympic champions, athletes. No a mají mezi sebou They are lidi, product ambassadors. Okay. jo, kteří vlastně podporují tento produkt, velice známé. Teď o nich bude mluvit. So probably many of you might heard about this gentleman. His name is Michael James Owen. He's a very famous football player. No, nebo jste slyšeli určitě o fotbalovém hráči Michaelu James Owen, který tento produkt podporuje. And more very famous athletes will coming even this year. Okay. So what is your mission? What is your mission? A co je co je naše mise? Nebo So most of the people are living what we call the substandard, living substandard state. Okay? Spousta lidí žije prostě pod substandard, which means that it's not sickness yet, but it's not health either. Jo, že nežije jako ve standardu, ale žije na hraně s nemocí a s onemocněním. So, sleeping problems, digestive problems, inflammations, many other things are there, Že máme záněty, se spaním problémy, bolesti. And if they are not treated properly, they all will lead into degenerative diseases. A že když tady tohle se neřeší, tak to samozřejmě vede k degenerativním onemocněním. And the solution what your company is bringing to the market is absolutely extraordinary. A the solution what we bringing to the market. A tato společnost přináší řešení, které je naprosto unikátní. Because we want to handle this problem at the root. Okay? A společnost chce vlastně vyřešit naše problémy, onemocnění, všechno tohle hned u kořene vlastně pro toho. Root means that at cellular level. A to myslí na buněčné bázi. Okay? Because the biggest problem for the people are the circulation. Ten největší problém pro lidi je vlastně cirkulace, jako myslím oběžný systém, tak to chápu. Krevní, you mean blood circulation. So our body energy level is not enough. It's dropping constantly. Náš energetický level vlastně jako upadává neustále. As well as our body electric charge is also dropping. A náš elektrický náboj taky upadává. And that is the consequences of our lifestyle. A to je výsledek našeho životního stylu. Because we are actually locked out ourselves from the natural good frequencies. Say it again. We are naturally. Okay, so we are actually locked ourselves out from the natural good frequencies. Že bychom se na sebe měli podívat z té přírodní
přirozené frekvence, co je nám vlastně přirozená daná. And surrounding ourselves with bad frequencies. Že se And obklopujeme špatnou frekvencí. So surrounding yourself with bad frequencies like Wi-Fi, jako 5G, and so on, blue light from your computer, and so on. Modré světlo, no. Okay, and that is bad. So the solution is a to je that špatné, we need a to řešení je. We need to restore our body's circulation. Why this is matters? A my proto potřebujeme nastartovat zpátky náš oběh. When you say circulation, you mean blood circulation? Yes, it's blood circulation indeed. Jo, takže krevní oběh musíme nastartovat prostě správně. Because if our blood circulation is not optimal, then the blood cannot bring enough supply to the cells. A pokud není krevní oběh vlastně optimální tak, jak by měl být, tak nedokáže přinést oxygen, did you say? It doesn't bring oxygen. Supply. That's a generic term. Nepřinese ty supply buňkám, tak, jak by to mělo být. Which is of course including oxygen, nutrients, hormones, immune cells, and so on. Jo, což vlastně obsahuje kyslík, oxygen, you said, hormony, oxygen, and many other things. So the point vitamíny is that, a všecko, co vlastně potřebují naše buňky. So the point is that the cells cannot produce enough ATP. ATP is the cell energy. Okay? A z toho důvodu, proč se o tom bavíme, že když tady tohleto ty buňky nemají, tak potom nedokážou produkovat ATP, což je ta energie, kterou ty buňky potřebují. ATP, you said that's what the energy of the cells. This is the energy what the cells are producing. No, okay? A ty buňky vlastně produkují to ATP, oni nejsou schopné to produkovat, pokud jim nedostávají. So this is the energy which is driving our body. Okay? That's the fuel energie, for our body. která vlastně nás pohání, naše tělo. Okay, so one part of the solution is the PEMF, the pulse electromagnetic field. A jedno řešení je právě PEMF, které vlastně dodává ten pulzující elektrický náboj. Okay, because this pulse electromagnetic field is very effectively restoring our blood circulation. No a to pulzující elektromagnetický náboj vlastně restauruje naší what is restoring? It's the blood circulation. Okay, optimizing the blood circulation. Okay, optimalizuje a restartuje nebo obnovuje náš krevní oběh. And it's recharging the cells as well with energy. A nabíjí zpátky naše buňky energií. So imagine that each of the cells what we have in our body, it's a miniature battery. Okay? So tak si představte, že naše buňka je taková malá baterie. You said the cell is a battery. Yes, every cell is a battery. Yes, každá buňka je baterie. Okay, if the electric charge in the cell is dropping and we are not able to replace it, then the cell degradation will start. No, že pokud ten náboj té buňky vlastně klesá a klesá postupně a my ji nejsme schopni dobít, tak buňka odchází. Okay, so terahertz is another part of the solution. A terahertz vlna je další vlastně řešení.
because it's again the terahertz energy. It's again recharging your cells and basically kick starting the mitochondria inside the cell. A ty Kickstart, you know what is kickstart? When you kickstarting the car with a battery charger, okay? If the battery is degraded, okay? That means kickstarting, okay? So ty terahertzové vlny vlastně restartují naše říkám to správně, michopondrie, které vlastně kdyby fungují, když si představíte auto, když ho potřebujete jako zpátky tu baterku. I want to show you guys a video, okay, a special video, kde which is showing you an experiment, okay? Kde vám ukazuje experiment, kde vám ukáže. They take the blood of the person, okay? Vzali krev člověka. Put it under the microscope. Dali pod mikroskop. And you will see the blood cells which stick together and forming in a long snake-like forms, you know. A že ty krevní buňky, jak vlastně se formují spolu a vytvářejí takového hada. Did you say it forms? So the reason, yes, it's like a snake. You will see that. The reason of that, because if there is enough energy in the body, ten důvod je takový, když je dostatek energie, then the blood cells are pushing each other's away. Okay, like a magnet, strong magnet. Dostatek energie, tak ty buňky vlastně se rozdělují od sebe pryč, že jdou. But since there is not enough energy, they're sticking together. A když tam není dostatek energie, tak oni se přilepují k sobě. They cannot fit into the capillaries where the cells are living. They cannot fit because they are too big. They cannot fit into the capillaries. Okay? A oni se nemůžou vlastně vejít do svých tkání, ne tkání, or they can't fit into the microcirculation, you can say that, okay? Že se vlastně nevlezou se do toho, do těch žil pořádně. Sorry, I don't know if I'm translating this right. So they can't fit into the capillaries. You mean like the veins? Yeah, the capillaries are basically the microcirculation in the small vessels, you know, small blood vessels. Okay, so it's important. So they can't. They cannot fit inside. Okay, so which means that the supply. Když takhle slepí, tak oni se potom nevlezou vlastně do toho so the supply for the cells is interrupted and it's not enough. Okay, but a tím, že jim nedodáváme vlastně to, co potřebují, tak tím, že je to přerušeno. And in the video, you will see that after 20 minutes of PEMF therapy, what's going to happen with the blood cells. A potom v tomhle videu uvidíte, co udělá, když je 20-minutová terapie. Okay. Let me share this. Just 1 second to find the video. Okay. Okay. So these are the blood cells, you know, sticking together like a snake. Tak tady máte ten krevní destičky PMF. A co na to PMF vlastně udělá? Předtím. And this is after 20 minutes of PEMF. Po 20 minutách. Jak to cestuje. And imagine what happens when basically. Teď si představ, co by se stalo. When basically the cells supply is restored, they get enough oxygen, enough nutrients, enough hormones, and so on. Then it means that it can provide energy for your body to make regeneration, to start the self-healing in the body. No a teď si představte, že když se to všechno napraví, co to znamená pro to tělo, jak se může moct začít regenerovat, opravovat to, co vlastně nefungovalo.
And your products are very effective because of that fact. A tyhle ty produkty jsou efektní právě tady z tohoto důvodu, co jsme vám teď Shortly, I want to introduce you all of our products, okay? Chtěl Very bych vám za shortly. chviličku briefly. představit všechny tyhle ty produkty. So one of our flagship product is the P90. Takže jeden z těch produktů je P90. Okay. This is, I can say that is one of the most brilliant wellness device ever made. Až za něho to je to neuvěřitelnější přístroj, který byl vůbec vyvinut. It's very simple to use. Je jednoduchý na... Only there is two buttons to turn on, you know. Tam jenom dva čudlíky na zapnutí a vypnutí. One button to turn it on and another button to set the level of strength of the device, and that's it. Jeden na vypnutí a druhý na vlastně nastavení té síly, kolik vlastně bude proudit do vašeho těla. Then you just sit down, put your feet on the device and enjoy it. No, takže stačí si jenom sednout a užít si ten čas, kdy si může člověk přečíst knížku, dát si kafe, nebo co má rád. You will feel the heat therapy, okay? Budete cítit teplo, But there is the PEMF, there is the terahertz, tam je Okay. PMF a ta terahertz. and you can experience all the benefits. Means that the increased blood circulation, A vlastně ucítíte ty benefity, jak se vám rozproudí krev. No. with almost instant relief of discomfort, A je to instantní, pokud zažíváte nějaký diskomfort. and more energy. A více energie, nával energie. Cítíte? Okay. Another very important device is also solving a global problem. A další přístroj, který řeší vlastně globální problém. The global problem is that all of us spending too much time to checking and watching our phone and our computer monitors. No a ten problém je to, že spousta z nás trávíme kupu času na našich telefonech, při laptopech a koukáme prostě na... And this device, the Galaxy G1, is exactly for this. A tady ten Galaxy G1 je přesně tady na toto, na oči. This special glass for restoring the microcirculation of your eye. Tak tenhle ten přístroj vlastně restauruje zpátky váš oběh. It gives you a 3D massage, you know, Dává vám 3D masáž on your forehead and on your palm, okay? Na čele a na spáncích. Okay. It has a heat therapy as well. Taky to má tepelnou terapii. And it's incredibly relaxing to use this a je neuvěřitelně to relaxující. So many people are experiencing a lot of benefits, which means that increased sightness. A spousta lidí si všímá, že se jim zlepšuje zrak. Dramatically lowering pressure on the eye. A taky tlak očí, že vnímají, že se zlepšuje. Almost immediately gone long-term problems like migraines and so on. A co se týče migrény, co někdo měl roky rokoucí, tak i to jde pryč. And it's just absolutely a treasure trove of this device. So I recommend it to everybody. A je to naprostý poklad mezi těmito přístroji, že ho určitě doporučuje všem. These have actually 7 different type of therapy inside. Je tam v tom 7 jako modulů nebo terapií, které vlastně se dají nastavit. And it's able to help even big
eye problems like cataract, glaucoma, makulární degenerace, and so on. Že to dokáže pomoct s různými, no, krátkozrastí, hyperopie, astigmatismus. To mám já, takže jo. Okay, so in the bottom here you can see the therapy 90 plus. What it No, tam, kde je jeho means. myška, tam bude terapie P90. So all the benefits of Novou the edici. therapy 90, of course, is there, To je ta celková sada, asi to tak chápu. but even more stronger, Je silnější. more effective, more effective. Je Okay, více efektivní. and we even got some very valuable extension with a face massager and a muscle massager. A tady a je tam ještě v tom na masáže vlastně obličeje a svalů přístroj. We have the Vitality One. The Vitality One is really, it's a jack of all trade product. You know what the jack of all trade means? Nevím, no, I don't know. It's kind of like a Switzerland knife. It's good for everything. Okay, it's a takže tady hulka Vitality, okay? tak to tady máte napsané, že pomůže prostě na všechno, vleva od vpředu. Okay, it looks like a hair dryer. No, vypadá to jako fén na vlasy. In fact, you can use it as a hair dryer because it's Můžete blowing to taky hot využít, air. že si můžete vysušit vlasy. Okay, but there is the PEMF, there is the TerraHead, there is the heat therapy plus an air massage. A je tam vlastně všechny ty technologie, tam jsou zahrnuté. Okay, and basically you can use it targeted. Targeted means it's specifically on one part of your body. A můžete to využít, když chcete přímo na nějakou lokalitu. So if you want to focus on some certain body parts, like your knee, like your lower back or whatever, you can use this device. Můžete použít tu hulku Vitality přesně, když se chcete zaměřit na, nevím, třeba na vaše koleno, nebo nevím, na žebro, něco, co vás bolí, tak se to takhle And another thing that if some of you might have pets at home, like a dog, example. Někdo máte zvířátka doma, třeba, nevím, pejska, no. Dogs are love it too. A pejsci to milují. You can blow your dog. You're gonna love it. Vysušit svého pejska nebo ho ofoukat. And if anyone has a cat, maybe, a když máte kočičku, then it's almost 100% that you're going to experience when you're using the Therapy 90 Plus or the P90, your cat want to be in your lap constantly. A jestli máte kočičku tak vaše kočička, pokud budete mít Oli Life Terra P90 nebo tu P90, tak vaše kočička vám bude chtít sedět na klíně pořád. Animals are instinctively knows what is good for them. No a oni instinktivně vlastně ví, co je pro ně dobré. We have a very special hydrogen bottle. A potom tady je H+ tyčinka. Which is, of course, it's infusing hydrogen into a water. Přenosná vodíková voda. But not just to water, because this is a stand-alone product. It's very unique on the market. So if you want to infuse hydrogen into your other drinks, it's possible. A jestli si chcete přidat vlastně vodík do svého pitného režimu, do nápojů, tak to jde tady přes tu tyčinku. You can put coffee, you can put tea, you can put milk, do čaje, do kafe. You can put fruit juices. So what about wine? Yes, indeed, you can put wine. That will be my next. Yes, that's correct. And it's not a joke. You can buy a cheap bottle of wine and you can turn it into something very unique, you know? Takže si můžete koupit levné víno a přidat si tam vodík a bude to úplně jiná zkušenost. And let me just say a few words about the Bama Air, the A9 Bama Air device. A ještě něco málo k Bama E, tady ta A9, co je vlevo dole. Which is turning the air
in your bedroom or in your living room into exactly like you were in the mountain at a waterfall. A tady to je vlastně čistička vzduchu, že váš vzduch v pokoji se úplně změní, jak kdybyste byli někde na horách, kde jsou vodopády, prostě čistá, krásná příroda. It's putting 200 million negative ions per cubic centimeters into the air. 200 milionů particles? Negative ion. Negativního železa. Iron, do you mean iron like the metal iron? No, it's negative ion. Okay, negative ions. Negative ions are a very... Jo, negativní iony, už rozumím. Yeah. I thought it was iron. This is a very special thing which can kill the free radicals as well. Okay? And the only place... Hang on, I didn't translate that. So you said 200 millions of negative ions and it turns, and it per reduces... cubic centimeters, okay? Per cubic centimeter, metrů krychlových. Takže 200 milionů negativních iontů na metry krychlové, and it does what with them? 1 centimetr kubický. Jo? 1 centimetr, ne metr. Jo? Jo, 1 centimetr. No, and it does what with them? And basically, it's the only place where you can find enough negative ions in the air naturally. It's up in the mountains at a waterfall. Okay? A takhle vlastně nabité ionty negativní můžete najít pouze právě v přírodě, v čisté přírodě, kde jsou ty vodopády a tak. Another big star product of us is the shaken massager. Takže další hvězda je třesený masážní přístroj. This is a special belt which is helping you to get rid of your love handle. You know what is the love handle, Wendy? No, I don't know what you mean by love handle. Love handle is the fat on your belly. That's they call love handle. Takže tady ten vám pomůže odstranit vlastně vaše břišní tuky. Okay, very effectively. It has, again, all the key technologies inside, and it's even helping you get rid of the visceral fat. No a pomáhá vám se vlastně zbavit toho viscerálního tuku, těch vnitřních tuků kolem orgánů, které spousta And basically, if you have digestion problems like bloating, like constipation, this device can máte fix problémy se zažíváním, jako plynatost, nebo ježiš, jak to řekne česky, zácpa, tak, sorry, you carry on? Yeah, so it's very, very good for the prostate, for the man, okay? Hang on, you were saying, so it's good for the indigestion as well, and the gas. Yes, and the prostate, you know, it's very good benefits for the prostate. Takže nejenom na tu plynatost a na zácpu, ale i na prostatu. For women, if they have a menstruational cramps. A jestli mají ženy jako menstruační problémy, tak toto je tomu taky nápomocné. And we have our first product from our AI, artificial intelligence line, which is the OliLife Smart Watch, which you get as a free gift along with the shaken massager. Takže ještě s tím třeseným masážním přístrojem dostanete vlastně zadarmo v ceně ten OliWatch, který byl vyvinutý inteligencí, umělou inteligencí. You said it's given as a gift along with it is come for free along with the shaker massager, indeed. That is the $500 value watch. A jsou to hodinky, které vlastně stojí $500. Okay, and with this watch
you can use the AI functions on the shaker massager. Jo, takhle, já jsem to popletla. Takže vlastně v těchto hodinkách můžete využít funkci umělé inteligence vlastně na ten třený masážní přístroj. So it's related to the massage. Yeah, it's actually the massage device have 3 distinct modes to use. Okay? 3 distinct mode, like a body shaping, heat, massage, And so the on, watch okay? does that for you. Well, the watch wheel does it for you automatically and switching between So- the modes, as the So best you for set you. it up and the watch does it for you automatically. Yeah, the watch is measuring your vitals, okay? And regarding your vital signs, it's setting the device for the most optimal way, Effective. for you, okay? No, takže ty hodinky vlastně komunikují s tím třeným masážním přístrojem a vlastně vybírají, co je pro nás nejvíce efektivní, jaká zrovna ta, jaká ten Nastavení. to nastavení, děkuji. Okay. We will have soon a brand new device that is our latest product, which is coming to the market probably in a month, maybe. That is a water filter. Okay, No which a you can see it in the picture. nedlouho budeme vlastně mít nový produkt, ten Oli Jaro. Which I will not talk too much about it because Takže o tom ještě we teď still nebude don't tak have moc, it yet. že to ještě nemáme. But let Který me by just say that this product with all the features can do and the price we can sell it, that will no chance for any other competition. Okay? No chance. Will eliminate a chance for any other It's company. eliminating the competition completely. Okay. On říká, že až ten produkt přijde na trh, tak bude eliminovat jakékoliv vlastně jiné produkty svou asi efektivností a So this is our current product line. And after watching this, I know everybody have a few questions. Takže to jsou vlastně vždycky produkty, které vám teď představil a jestli máte někdo otázky, co by vás zajímalo. So one of the questions is that do these devices are safe to use? A jedna z otázkou, kterou asi on by chtěl jako zmínit, je, jako jestli to je bezpečné na použití. They are up to the international standards. A to je, jako jsou na standardním, nevím, jestli interní. Jsou podle standardů. Jenom Okay. takhle bych řekla. Jo. Okay. And more importantly, who can we prove that what we are saying is true? It's really there. A že vlastně potvrzují, že co říká, tak to tam opravdu uvidíte. To, co je v reklamě, nebo to, co vlastně tvrdí ten přístroj, že umí, tak to tam opravdu je. So to answer all of these questions, let me show you another short video. Okay? A vám bych chtěl ukázat ještě jedno video. And aby vám odpověděl na různé tyhle otázky. Just give me a few seconds. Chviličku. And this time you don't need to translate because it will be in Czech language. Okay? A tohle to bude teď v češtině, takže mě nepotřebujete. Olilife je postaven na jedné základní technologii, upravené PMF. Než tedy budeme mluvit o bezpečnosti, testování nebo certifikacích, je důležité pochopit, jaký druh PEM Olilife používá a jak je dodáván, protože ne každý PMF je stejný. PMF je zkratka pro pulzní elektromagnetické pole. Oproti statickému magnetu využívá PMF řízené elektromagnetické pulzy. U PMF nejde jen o síle magnetického pole. Důležitý je samotný signál, frekvence, tvar vlny a to, jak se signál v čase mění. Proto společnost Olilife konstruuje své výrobky dvěma odlišnými přístupy PEM v závislosti na konstrukci a účelu každého zařízení. Prvním z nich je nízkofrekvenční PEMF
který vzniká průchodem nízkofrekvenčního střídavého proudu elektromagnetickými cívkami. Najdete ho u produktů Shake & Messenger, Galaxy G, Widmer, Vitality Vant a nástavců P90+. Druhým je vysokofrekvenční PEMF, generovaný pomocí vysokofrekvenčního střídavého proudu. Používá se v zařízeních Terra P90 a Terra P90+. Nejde o systém jedné velikosti pro všechny. Každý produkt OliLife má specifický frekvenční profil PMF. Kromě PEMF, Terra P90 a P90+, a vybrané produkty jako Vitality Vant také obsahují výstup terahertzové frekvence, který dle OliLife silně proniká asi 3 až 5 cm pod kůži. Tato kombinace upravených frekvencí PMF a terahertzového výstupu činí technologickou platformu OliLife technicky odlišnou. A jakmile pochopíte, jak tato technologie funguje, přirozeně se nabízí další otázka. Jak OliLife testuje a ověřuje bezpečnost? Ve wellness může téměř každý tvrdit cokoliv. Skutečné firmy od humbuku odliší nezávislé testy. OliLife spolupracuje se společností Intertech, která je jednou z 3 nejlepších zkušebních laboratoří třetích stran na světě v oblasti bezpečnosti a shody zařízení. Intertech je celosvětově uznávaná organizace, které důvěřují významní výrobci v oblasti elektroniky, zdravotnických prostředků a spotřebitelské techniky. Neprodávají výrobky, ale testují je. Důležité je, že OliLife netestuje svá zařízení. Nezávislí odborníci. Kromě toho je v celé společnosti OliLife tento závazek k ověřování podpořen portfoliem patentů přesahujícím 1000 patentů, včetně udělených patentů i přihlášek. Začněme s Terra P90. Tento přístroj splnil mezinárodní normy elektrické bezpečnosti požadované v Evropě a na mnoha světových trzích. Kromě bezpečnosti byl Terra P900 také testován, aby se potvrdilo, že vyzařuje terahertzové a PEMF vlnové délky. Nezávislé laboratoře změřily spektrum záření a výkon, čímž potvrdili měřitelnost a ověřitelnost technologie. Nejen tvrze PEMF řekne každý. Málo která firma to testuje a dokumentuje. Terra P90 je také podpořen portfoliem více než 200 patentů, které chrání jeho technologii a design. Terra P90 Plus to posouvá ještě dál. Je rovněž podpořen více než 250 patenty, které chrání jeho pokročilou technologii. V USA je registrován i u FDA, to neznamená lékařské tvrzení. Podle expertů na PEM, registrace FDA znamená, že je přístroj na jejím seznamu. Vyhovuje předpisům a splňuje přísné normy bezpečnosti a kvality. Znamená to odpovědnost, zodpovědnost a dodržování předpisů. Když zkombinujete patenty, mezinárodní bezpečnostní testy a registraci FDA, vytvoříte velmi vysokou bariéru pro vstup na trh. Díky tomu je tuto technologii mimořádně obtížné kopírovat nebo duplikovat. Galaxy G1 je podpořen více než 100 patenty, které chrání jeho základní technologii. Stejně jako ostatní zařízení, OliLife prošlo mezinárodními bezpečnostními normami, aby bylo zajištěno, že splňuje uznávané celosvětové požadavky. To potvrzuje, že zařízení je nejen inovativní, ale i zodpovědně vyrobené. Vitality Vant je samostatný produkt s vlastním testováním a ověřením. Prošel mezinárodními bezpečnostními testy a je chráněn více než 100 patenty, které se vztahují na jeho vytvoření. A stejně jako ostatní přístroje byl nezávisle testován, aby se potvrdilo vyzařování terahertzových vln a detekovatelný frekvenční výstup PMF, tedy reálná data a měření. Ne, domněnky. Shake & Messenger je registrován u FDA v Spojených státech a je chráněn více než 200 patenty, včetně 21 patentů registrovaných ve Spojených státech. Kombinuje 7 časem prověřených vědecky prozkoumaných technologií do jedné bezpečné, neinvazivní wellness platformy. Úroveň techniky a transparentnosti, která je v oblasti wellness vzácná. Konec OliLife není o zkratkách testovat před prodejem, ověřování před tvrzením a o výrobě produktů správným způsobem. Proto lidé značce dověřují, proto je obtížné tuto technologii duplikovat. A proto, když sdílíte OliLife, sdílíte něco, co je postaveno na bezpečnosti, důvěryhodnosti a skutečném ověření. Okay, so I don't think that there is any more question left regarding this topic.
But if still you still have question regarding this, we have all the documents in a copy to show you. Okay? No, že nemyslí si, že tam jsou ještě nějaké otázky k tomu, ale jestli ještě jsou nějaké otázky, tak má všechno v dokumentech, co bych vám mohl ukázat. Okay, so basically we don't have much time left, so I'm just going to talk very, very briefly about your compensation plan. A nemáme už moc času, ale ještě rychle budeme mluvit o kompenzačním plánu. So obviously, when you're choosing a company, it's very important that what is the timing when you can become a member of this company. Je velice důležité, když si člověk vybírá společnost, kdy vlastně je dobré se stát součástí jejím členem. So regarding Olilife, that is the best timing, without a doubt. A teď je ten nejlepší čas, bez pochyby. Just, I want to emphasize some of the benefits of the Olilife compensation plan. A teď chce zmínit 7 vlastně způsobů na ten kompenzační plán. We don't have a registration fee. Nemají We don't žádné have a registrační yearly poplatky, fee. nemají žádné předplatné roční, We don't have a mandatory monthly auto-ship or anything like this. nic si nemusíte vlastně měsíčně jako kdyby objednávat. We don't have anything to pressure or put on you. Nothing. Žádný nátlak, že něco musíte That splnit. is the most convenient plan ever made. A to je úplně unikátní plán, který vlastně byl vyvinut. And in the other side, it's very interesting because even though the people don't need to buy or don't have to buy anything, they will and they want. A na druhou stranu je velice zajímavé, že lidé nemusí kupovat, ale přesto chcou kupovat. Because if they're trying a product, they want more. Protože když už to jednou zkusí ten produkt, tak chcou víc. And if they want more, soon they want them all. A když chcou víc, tak potom už to chcou všechny. Okay? And you just need to try it once and you will be locked for life. That's for Takže sure. abyste to zkusili jednou a budete prostě na celý život. They are so incredible. We have so many testimonials, really, so many. A je to neuvěřitelné, máme spoustu spoustu lidí, co We have a binary compensation plan, which is pays very, very good. A tady je kompenzační plán, že vlastně získáte 10%. We even have a commission, which I never see before in any compensation plan. Že máte vlastně část 5% commission. Even if you are doing nothing, I you když still nic can neděláte. make money from the income of your upline. Sorry, say it again. Even if you don't Even if you are doing nothing, you still can make money from the income of your upline. The upline is the person who is above you in the structure. Takže i když vlastně nic nevyděláte, tak pořád vyděláváte těch 5% z osoby, která je vlastně nad váma. Okay, this is a very unique feature here. Okay, A to je velice... but I don't want to go into details now. But we have everything do here, detailu. and Ale- it's very easy to build up very big checks. A je to velice jednoduché vlastně přijít k vysokým penězem. We have some incredible promotion actually. A velice zajímavé Akci. Okay. Yep. So, example, if you ever wanted to come to visit Asia, you can come with us. jestli chcete někdo navštívit Asii, tak můžete přijet And you námi don't need to sell a lots of devices. a nemusíte together. prodat spoustu těch přístrojů vůbec. Okay. So you can be in Thailand for 5 days, 4 nights
with only 3,000 PV. 3,000 PV is basically, it's like 2 P90 plus. Okay? What is PV? Is that the currency for Thailand? No. It's the PV is the point value of the Oh, I products. see. Okay? Jo. No, že za Thajsko za 5 dní, za 4 noci je to jenom vlastně za 3 000. Yeah. So you're selling a few products and you're already qualified. Okay? Že prodáte jenom pár těch přístrojů a už se vlastně kvalifikujete. But if you want to go to rather Malaysia, you can. Ale jestli chcete do Malajsie, Or if you want to visit the headquarter in Xiamen, China, which is incredible. I've been there in January with Thomas, so it's a jestli chcete completely stunning. navštívit Simon v Číně, pobočku, že tam byl teď v lednu, že to bylo neuvěřitelné. This is possible as well. And Tak you je know to what? taky možné. If you're selling a little bit more, then you can even go all 3 of these destinations. A jestli prodáte jako ještě více těch produktů, tak můžete vlastně navštívit všechny tyhle ty destinace. And if your total earning is reaching basically $100,000 A total, jestli váš vlastně obrat bude $100,000, then you get a free condo in Pattaya, Thailand. tak dostanete zadarmo, je to tady napsané, to nevím. It's a one bedroom, one bathroom condo in Pattaya. Jednu in Thailand. ložnici v Thajsku, tam jak domov si získejte zdarma jednu ložnici, když prodáte. If your income total will reach $100,000, you automatically will get it. Jestli vaše vlastně výdělky dosáhnou 100,000, did you say $100,000, Yes. tak dostanete tady tohle domov snů. Okay, and the deadline is the November the 30 every year. The deadline is 30 of November. 30 of November. End of November. Takže vždycky do konce promočního období do 30. listopadu. But if you not manage to do it this year, don't worry, because next year is restarting. So from the 1st of December, the whole promotion is restarting. A jestli to nestihnete letos, tak zase příští rok to nabíhá znova. Zase od 1. prosince běží ten celý rok, který bude potom končit toho 30. listopadu. So everybody is starting from zero, and everybody have a chance to get their own condo in Pattaya for the next year. A to všichni začínáme od začátku a všichni máme vlastně šanci na domov snů. I'm a little bit over halfway to there. A on říká, že už je na půl cesty tam teda. And even though I already have a condo in Pattaya, but more in the better. Přesto má ložnici v Pattaji v Thajsku. Okay. So, ladies and gentlemen, I don't want to robbing more of your time. So that was all the information what I wanted to give it to you. But now I'll be ready to answer your questions. Okay? Strictly for the topic what I'm just talking about. Okay? No, že ještě teda, jestli má někdo nějaké otázky, že je tady pro vás, že už nechce víc. So the way we used to do it, that you can see a button in the bottom of your screen, is called React. Okay? Pokud chcete někdo se něco zeptat, tak zmačknete React. And you can just raise your hand. You can raise your hand like this, okay? A zvednout ruku takto. Then I will give you the possibility to talk. A on vám nechá příležitost se zeptat. So, please just raise your hand, okay? And if you have question. Yes, we do have a lots of experiences. Someone is asking in my own experience. So let me share with you my own experience, because I can share my own experience, obviously. Okay? Rád se podělí o své zkušenosti. And I think I have quite an extraordinary testimonial actually regarding of this. Okay, so well, my testimonial goes way back to the COVID times. Takže jdeme zpátky do covidového času,
To bude jeho testimon, které Okay. vám chci povykládat. In Thailand, you were not able to avoid the jab, the vaccine. Takže v Thajsku vlastně se nemohl vyhnout vakcíně. No way. To nešlo. Okay. So I got my 2 Pfizer vaccine in Thailand. No, takže dostal vakcínu, ten Pfizer. After 2. the first, I have no problem. Za té první byl v pořádku, After the second one, po té druhé my blood sugar is literally exploded from one day to another. jeho cukr v krvi, nebo jak se to řekne, byl naprosto úplně vysoko jeho So my blood sugar was 27, which is really high. Říkám to správně, ten cukr v krvi, že byl na 20, což je velice vysoko. 20, you said. And 27. 27. Okay, so I went to the doctor, and the doctor immediately gave me insulin. A doktor vlastně si myslel, no dobře, tak on potřebuje inzulín. So I had to shot myself 4 times a day. 4 times a day. 4krát denně si musel píchat inzulín. And he said, well, now you're a type 2 diabetic, so teď probably you need to shot yourself at the end of your life. That's great. Takže po zbytek života si budeš píchat inzulín a je z tebe diabetik. Of course, I will try everything. I will try everything, change my diet and so on, many other things. A že zkoušel změnit dietu a spoustu jiných vlastně approach. But the real breakthrough was coming when in 2023 a v roce 2003 se stalo něco neuvěřitelného. I met with a gentleman from the UK. Okay? A potkal někoho z Británie, z pána. And this gentleman is actually a practitioner for over 35 years. A on potkal doktora, který vlastně 35 let se věnuje své praxi. Now this gentleman told me that, listen, there is a new company and they have a very interesting product. And I think you should buy it and try it because I think it will be good for you. No a on mu vlastně zmínil, že tady je společnost s tímhletím produktem a já si myslím, že tohleto ti pomůže a měl by si to zkusit. And I did. I just bought it. A já jsem to zkusil. I started to using it 2 times a day, 30 minutes. Začal jsem 2krát denně používat. That was the P90. P90. Okay. And after 6 months, I went back for a checkup to the hospital. A po 6 měsících jsem šel na kontrolu k doktorovi. And the doctor telling me that, well, you don't need insulin anymore. It is the pill. A doktor mu říká, no už nepotřebujete inzulín, už jenom vlastně tabletku. So that was for me, yeah, it's a pill, it's like a, it's a normal medicine pill. It's called metformin, okay? So that for me was a big relief. So instead of 4 times shotting myself, a to byla pro mě obrovská úleva. Místo toho, že bych si 4krát denně vlastně musel píchat inzulín, tak jsem skončil vlastně jenom teď tady s tou tabletkou malou. So actually, I'm not saying it is because the device, but I think it's Já neříkám, že to byl ten přístroj, ale asi si myslím, že pravděpodobně. Okay. So then the company wasn't ready for the Western expansion. Ale v tu dobu vlastně společnost nebyla připravená na tu západní vlastně expanzi. I went down to Malaysia to the branch office and asked them. No, takže letěl do Malajsie a šel vlastně tam na pobočku. And asked them, can I take this into Europe? A ptám se jich, můžu já to vzít do Evropy? And they said, no, we are not ready for this. Ne, my ještě nejsme připraveni. That's okay. No, to je v pořádku. What can I do? A co mám jiného dělat? And fast forward to last year in the end of September. A když to přetočíme, když jdeme dopředu na minulý rok, tak... And Ethan called me, that's the name of the gentleman. A tak mi zavolal Ethan, ten Brit, mu zavolal.
Actually, he's living in Brazil. He's from the Okay. UK, but he's living in Brazil. On je v Brazílii, nakonec není v And Británii. he said, Gabor, time. It's time. All your life is ready. No, tak mu volá, říká Gábor, už je čas, všechno je připraveno. We already started in the US and Canada. My jsme začali v USA a v Kanadě. And now the company said, okay, for starting Europe. A teď společnost říká, jo, začínáme s Evropou. No, so here's your turn. A That's teď it. je tvůj čas. And here we are. And here we are, you know, a couple of months later, I have almost 1,100 people in my team. A teď vlastně za ty 2 měsíce jsme tady a já mám pod sebou 1,000 people, did you say? 1,100 people in my team. 1,100 1,100. 1100 Okay. lidí vlastně pod sebou za 2 měsíce. Mhm. And made close to $60,000 so far with this A business. zatím má obrat $60,000. And I'm totally serious when I say that we just get started. A je velice jako to myslí vážně, že teprve jako začínáme. And here we are today with wonderful people from the Czech Republic. A teď jsme tady s nádhernýma lidma z České republiky. And I'm very happy that I was able to share this information with you. A je velice rád, že se s vámi mohl podělit tady o tyhle ty informace. And Stefan is asking you a question. Okay. If I can read it. If you are giving regular presentations in Hungary. Yes, through yes, Zoom, every Tuesday at 8:00. takže každé úterý v 8 hodin, he would like to send it to his Hungarian friends. Of course, you know, and Yeah. I can even send it to you, a Hungarian webinar recording, actually from yesterday, very fresh one. A jestli chceš, tak může vlastně poslat nahrávku ze včera, co byla vlastně v maďarštině. So I will send it to Eva, and Eva is going to share it with you, okay? On to pošle Evě a Eva to pošle tobě. And you know that actually 2 weeks ago we had a big event in Budapest. A měli velký vlastně událost, měli v Budapešti před 2 týdny. That is literally the first live event, you know, in Europe. A to byl první velká událost, která byla event naživo. Even Urapline from Canada was flying over. A jinak i z Kanady vlastně přiletěli. And guess what? We have over 300 people in the room. A měli 300 people attended the event. Okay. No a měli 300 lidí na tady této konferenci. And in the end of May, actually May 30, we will have our next very big event in Warsaw in Poland. A další bude vlastně ve Varšavě v Polsku na 30. května. And I don't know if Thomas is my partner is still here. Thomas, if you are still here, please make yourself free and say a few words if you can, because Thomas is the one who is organizing everything in Warsaw. Okay, but Luigi will coming from Canada again. Okay. Takže ještě vlastně jeho společník z Polska by chtěla říct pár slov, nebo on by chtěla, aby řekl pár slov. A potom přijede... Who is coming from Canada? That is your upline from Canada, okay? Somebody else coming from Canada. Yeah. It is your upline who is above us in the structure. A potom Okay, někdo, kdo je nad něma, tak vlastně přiletí z Kanady. Luigi is M4. Luigi is M4. And right now he is making over $100,000 a month, actually. A Luis, který je M4. Luigi Bruni. He's Italian, but tak on vydělává $100,000 vlastně měsíčně. Já se neorientuji teď vlastně v těch vašich pozicích, tak, ale vy tomu asi rozumíte. But tak. He is actually born in Canada, in Montreal, okay? So he speak English, he speak Italian, and he speak French as well. Yeah.
Takže vlastně ten Kanaďan, co přiletí, tak je z Montrealu a umí jak italsky, tak i francouzsky, nejenom anglicky samozřejmě. And I already talking with him and asked him that maybe besides the event in Warsaw, we might be able to do a special event maybe in Prague or maybe in Brno, wherever you guys think it's okay. It should not be a whole day event, but we can have a small event there, and it will be great to see all of you personally. A on říká, že by rád vlastně, že se ho snaží přesvědčit, že by bylo super, kdyby udělali další vlastně konferenci u nás v České republice, buď v Praze nebo v Brně, tak jak vlastně se domluvíte, kde je to nejlepší, nejvýhodnější. A takže to řeší vlastně, že po té Varšavě by... Of course, everybody is welcome on the event in Warsaw as well. A samozřejmě všichni jste vítáni přijet do Varšavy na Okay. tuhle jako událost. There is any more question here? Nějaké Actually, další otázky? just a side note that we have all the materials in Czech language, all the presentations, Celá tato prezentace vlastně i v češtině. so every important video we have in Czech language, okay? And I'm constantly making subtitles and some, if even for some video with Czech audio. And I'm sharing it with Eva and other leaders, and you guys can ask them to give it to you and show it to you. A pokud byste vlastně měli zájem o tady ty české překlady a české materiály, tak Eva vám to ráda předá. A on to neustále vlastně překládá a doplňuje, aby to mělo ty titulky, aby to bylo... And I just want to grab the opportunity to thank Eva and all the other leaders to organize this event and to be able to bring that so many people into this call. That's wonderful. Absolutely. Thank you very much. Bych chtěla vlastně poděkovat Evě a dalším, kteří to tady zorchestrovali a vám všem, co jste přišli. And I want to extend my special thank to Wendy to taking this very tough job of translating. So thank you, Wendy. Thank you very much. Thank you. A děkuji vám, že jste to se mnou vydrželi. But we still have a few minutes maybe, so if anyone have another question, just go ahead, please. A jestli máte ještě nějaké otázky, prosím, zeptejte se, budu... Eva, if you want to say something, some few words, please go ahead, okay? So just for the end, anything you might think it's important. You speak about me? Yeah, I think about you. So I'm really excited. Já budu mluvit vlastně česky. Já jsem zapojená 3 týdny a prostě ta expanse, co se tady děje, to je úplně neskutečné. Na to, že nikdo z nás nemá přístroje, tak je úplně neuvěřitelný, kolik lidí na tuhle technologii slyší a kupují si přístroje a už prostě jenom čekáme, abychom je měli v rukou, protože bez těch zkušeností je to takový pořád jako předávání jenom nějaké vize, ale já fakt věřím tím, že už mě zítra přijdou ty přístroje, tak prostě fakt věřím, že přijdou i vám a jakmile začneme mít naše vlastní zkušenosti, tak to pojede jak perpetuum mobile a už nebudeme k zastavení a pak budeme moct mít i tu konferenci tady a prostě Česká republika může být mnohem, i Slovenská samozřejmě, tak může být mnohem větší, může tady být mnohem větší obrat, než je třeba v Americe nebo v Kanadě. Všechno je možný. A jestli ještě něco máte, tak se prostě ptejte a pokud byste měli zájem o tyhle meetingy s Gáborem, tak určitě je to možný. Třeba jednou za 14 dní nebo jednou za měsíc. Je to na vás, na vašich požadavcích, jestli o to máte prostě zájem. Okay, so we have another special power couple in the call from Slovakia, Ica and Miro. And guys, if you can speak a few words, Ica and Miro, hogyha esetleg néhány szót szólnátok, megosztanátok a tapasztalataitokat itt az emberekkel, ez mindenképpen nagyon szuper lenne. Úgyhogy ha itt vagytok és tudtok beszélni, akkor legyetek szívesek. Takže mají tady speciální pár ze Slovenska, kteří by taky chtěli něco říct, Miro.
Dobrý večer Ahojte, všetkým. dobrý večer. No, nemysleli sme si, že dostaneme aj my slovo, ale keďže sú tu pozvaní už aj naši zákazníci, ktorí si objednali a už mnohí aj majú doma prístroje, my sme sa o tejto celej záležitosti s touto úžasnou technológiou dozvedeli spôsobom veľmi nezvyčajným. Na A4 papiery mal náš kamarát napísané poznámky o PEMF technológii a aké prístroje existujú. A keďže my sme už robili s prístrojmi fyzioterapiu 15 rokov, tak my sme pochopili, aj keď nám to, že PEMF nič nehovorilo, že je to niečo vynikajúce, tak sme si objednali všetky výrobky, ktoré tu dnes boli predstavené. A na druhý deň sme odleteli do Thajska na dovolenku. Keď sme sa vrátili, už sme videli v kancelárii, že tie prístroje prídu, ale to sme sa dozvedeli vlastne až v Maďarsku u ďalšieho zo spoločníkov Gábora, má ešte v Maďarsku Attilu Körösiho, ku ktorému sme boli pozvaní vyskúšať výrobky a keď sme ich uvideli prvýkrát, ani nie na obrázku, ale naživo, tak sme boli šokovaní, že čo sme si vlastne my objednali za $6,000, ani sme nič nevideli. Naozaj, vy ste teraz videli opis krásny. No, prišli nám výrobky a skúsenosti, aké majú ľudia, ktoré pri demo skúškach im vlastne dávame vyskúšať. Napríklad šokovalo nás 35-ročná žienka, ktorá až neskôr po 2 dňoch sa priznala, že 1,5 roka bojovala s tým, že nemala menzes a na druhý deň po vyskúšaní opasku jej to prišlo ako keby zázrakom, tak aj takéto. Čiže nielen pánom na prostatu, ale aj ženám, možno túžiacim po dieťatku, aj takýmto spôsobom môžeme pomôcť. Bolesti klbov po jednej skúške odchádzajú. Miroví, dlhoročné bolesti ľavého bedrového klbu po 3 dňoch totálne zmizli, naozaj. Čo ešte mám spomenúť? Čo všetko sa zlepšilo? Treba povedať, že používam všetky výrobky, čiže všetky výrobky používam, neviem teraz vám povedať, že z ktorého výrobku, čiže je potrebné mať, ja vám poviem, všetky výrobky. Hoci postupne. Verte technológii, nie náhodou spoločnosť OliLife dovolila ľuďom používať technológiu, ktorú používala iba špička ľadovca najbohatších milionárov, miliardárov vo veľkom. OliLife vyrobil výrobky, ktoré sú pre domáce použitie, pre každodenné použitie, hoci aj na cestách, pretože sa nabíjajú veľmi jednoducho. Čo tu ukážem, čo mám po ruke? Teraz sme akurát vypli masáž nôh, tu máme okuliare, opasok sme mali pred chvíľkou. Tu máme na zemi nožný. Ešte nevypla platforma, dúfam, že ju môžem zdvihnúť. Naozaj je to každodenný pomocník pre lepší život. Naozaj každodenný pomocník pre lepší život. Môžem každému iba z čistého srdca doporučovať. Asi toľko aj stačí, všakže. Ennyi volt, Gábor, jó? Ďakujem. Köszönöm szépen, köszönöm, dziękuję. Okay, so if there is no more question, and ladies and gentlemen, thank you again, absolutely, that you were here with us tonight. I certainly hope že so. jste přišli, když nejsou žádné otázky. I certainly hope so that I was able to give you something interesting to think about. Já doufám, že jsem vám dal jako podnět nad něčím zajímavým uvažovat. I encourage all of you to please talk with the person who was invited you here tonight. A Okay. chtěla bych vás jako nám navrhnout, ať se pobavíte s tou osobou, která vás tady pozvala. Because they can share a lot of important information with you. A oni se s váma vlastně podělí o důležité další informace. So again, thank you very much, everybody.
Thank you for the leaders for organizing the call. Ještě Thank jednou you, Wendy, děkuju for moc. translating. You're very Okay. welcome. Thank you. And so thank you, everybody. And hopefully we can make this a regular call, like every week. And hopefully see you soon, all of you. Doufám, že se teda uvidíme jako pravidelně a budu se na vás těšit. Okay. Thank you. Goodbye. Děkuju. Naschledanou. Díky, ahoj. Děkujeme, krásný večer.